šlu na školu. Dám si kubolu. Řešíme s Kubou! Ale co to vlastně je ta prokrastinace, prosím tě? Prokrastinace je výrazná a chronická tendence odkládat plnění, většinou administrativních či psychicky náročných, povinností a úkolů, zejména těch nepříjemných, na pozdější dobu. Jo, nebudeme si dělat iluze. Problém s prokrastinací máme všichni. A dneska se na tu prokrastinaci podíváme trošku víc a řekneme si, jak se na ní dívat třeba z pohledu křesťana. Možná to zní jako lenost, ale prokrastinace se od obyčejné lenosti liší. Jednoduchý rozdíl. Tohle je Karel I. Karel I je lenoch. Nic nedělá, dlabe na školu a nějak to neřeší. Tohle je Karel II. Karel II je prokrastinátor. On by se rád učil, ale prostě to nejde. Tak místo toho kouká na kočičky na YouTube, zalívá kytky a školu neustále odkládá. Vidíme, že Karel II není stejný jako Karel I. Karel II není lenoch. On by tu školu rád dělal, ale prostě to nejde. A pak je tady Karel III. Karel III taky kouká na YouTube videa o kočičkách. Ale ten už má školu hotovou. A tak odpočívá. A odpočinek je velice důležitý. Ale proč k prokrastinaci dochází? Existují dvě psychologické verze. Ta první nám říká, že Karel II si špatně rozvrhl svůj čas. Příliš mnoho času tráví zaléváním kytek a pak mu nezbyde žádný čas na školu. Ta druhá teorie, podle mě o něco zajímavější, nám říká, že do hry vstupují emoce. Karel II se tedy možná úkolu bojí. Myslí si, že je moc těžký a že ho nezvládne. A tak místo toho radši kouká na kočičky na YouTube, kterých se nebojí. Je taky dobré vědět, že prokrastinace tu s námi byla od nepaměti. V Bibli najdeme třeba citát, jako je tento. Lenoch jen touží a ničeho nedosáhne, kdežto pilní se nasytí tukem. Tady bychom klidně místo slova lenoch mohli použít slovo prokrastinátor. Protože lenoch netouží nic dělat. Ale prokrastinátor touží, ale prostě to nejde. A tady nás možná může napadnout úplně logická otázka. Když tady s náma ta prokrastinace byla vždycky, tak co je? Proč si vesele neprokrastinovat dál? Určitě vás ale taky napadne hned několik možných odpovědí. Abychom nestráceli čas, abychom trávili více času s rodinou, abychom nedostali poznámku ve škole a tak dále a tak dále a tak dále. A z toho všeho tak nějak plyne, prokrastinace rovná se špatný. A proč tedy špatný? Protože prokrastinace nám znemožňuje dělat dobro, o kterém víme, že bychom zrovna mohli dělat. Byl nám svěřen nějaký čas na zemi, který máme využít. Jak už jsem říkal v díle o magii, zlo je občas i to, když děláme něco dobrého, ale děláme to se špatným úmyslem. Na konkrétním příkladu, když třeba uklízím pokoj místo toho, abych se učil na čtvrtletku, která je v tu chvíli zrovna důležitá. Uklízení pokoje samo o sobě není špatné, je dobré. Ale když to dělám místo učení se na test, který fakt nesmím zvorat, tak je to prokrastinace a je to špatně. A proto je tedy prokrastinace hřích. Využívat čas, nevyužívat čas, prokrastinovat, lenošit, nic nedělat, můžeme za to my, nemůžeme za to my, bylo to tady s náma vždycky, je to hřích, není to hřích. Kubo, mě už z toho jde hlava kolem. Máš aspoň nějaký konkrétní tipy, co s tou prokrastinací dělat? No jasně, že mám tipy. A asi bych ti je teď měl říct, co? A já se radši půjdu dívat na TikTok, protože na TikToku je profil Life4G a na profilu Life4G budou tenhle týden vycházet TikToky o tom, jak s prokrastinací bojovat. A jestli ještě nesleduješ Life4G na TikToku, tak to koukej napravit. Prokrastinace je v poslední době hodně skloňované téma. Ale neexistuje na ně nějaký univerzální lék. A proto pokud vy sami máte s prokrastinací nějaké větší problémy, pokud se o ní chcete rozvědět něco víc, nebo pokud vás zajímá psychologie, tak na internetu najdete spoustu rad a tipů. Já zmíním pár příkladů. Třeba knihu Petra Ludviga Konec prokrastinace,
kde se tímto tématem dohloubky zabývá. A nebo YouTube kanál Trochu lepší. A nebo web psychologie.cz. A nebo knihy Jordana Petersona. Je toho spousta, stačí jenom hledat. Odkazy najdete dole v popisku. Jo, a když už budete dole v popisku, tak nezapomeňte dát like. Pojďme si to na závěr shrnout. Prokrastinace znamená odkládat důležité věci na potom a dělat místo nich věci jiné, méně důležité. Prokrastinace nerovná se obyčejná lenost. Problém prokrastinace tu byl od nepaměti. Od Boha jsme dostali čas, který máme využít. Proto stojí za to se problémem prokrastinace zabývat a snažit se ho potlačit. Stejně tak se musíme taky zamyslet, co je pro nás důležité. Hledat, co máme dělat. Neexistuje obecný lék, jak na prokrastinaci. Ale na internetu a na našem TikToku najdete spoustu návodů, které vám mohou pomoci. Nezapomínejte na odpočinek. Nejsme stroje. I pán Ježíš přeci odpočíval. A to nejdůležitější, mějte se rádi a nenechte se odradit vlastními chybami. Slyšel jsem, že jsi ještě nedal like. Tak to koukej napravit a dej i odběr a zvoneček.